Tak já vás zdravím u dalšího článku. V mém těhotenství, právě jsem tedy ve 36. týdnu těhotenství a tento týden teda bojuju s nachlazením. Zatím teda zkouším samé přírodní metody, ale evidentně ten bacil je na tohle nějaký imunní a zdárně teda odolává. Tak uvidím, jak to ještě dlouho vydržím a po případě si zajdu k praktický doktorce, jestli mi teda neporadí, co na to, hlavně teda na kašel, který mě trápí hlavně v noci. A řekla bych, že i tím mě teda pálí hodně ta žáha teďko v poslední době. No, nachlazená nejsem samozřejmě sama, i dceru znovu ten bacil navštívil. Přes víkend teda jsme bojovali s teplotou, tak doufám, že to nebude nic vážného, že to bude nějaká jenom viróza, kterou vyležíme a za týden bude v pořádku. Tak. V pátek mě ještě čekala kontrola v trombocentru, kde teda mě paní doktorka už přidala normálně do porodnice s doporučením, že léky na ředění krve teda mám začít brát po porodu a v průběhu celého 6 nedělí. Což teda mám z toho hroznou obavu, když si vzpomenu na předchozí porod a takové to léčení z toho porodu. A ještě si píchat injekce, no ale tak snad to zvládnu. A bude to v pořádku. Tak. Samozřejmě, že tento týden se událo jako v každých rodinách asi Mikuláš a čert. My jsme ho teda měli jenom ve školce. Doma teda čekal na dceru balíček večer za dveřmi. Čert teda nám ho tam nechal a zazvonil jenom. A na dceru čekal v balíčku brambora a uhlí, takže nejdřív na to tak jako koukala, ale pak řekla a uznala sama, že teda trošku zlobí, tak že to asi ten čert viděl, proto jí to dal. Tak, také tento týden přišly nové fotky z foto pro mě, tím teda musím zase znovu poděkovat a moc pochválit celý ten tým, protože jsou krásné, je to opravdu hezká vzpomínka. Paní fotografka mi vyfotila i krásně malou. Kde vypadá opravdu jako princezna, takže jsem za to moc ráda. Moc jim teda děkuju. Už se těším teda teďko na další focení, které je teda plánované, až porodíme a vyfotíme malý miminko. Tak, tento týden jsem také měla takový nabitější tím, že jsem šla se svými kolegyněmi na oběd. Moc jsem se na to těšila, protože už jsem je zase další dobu neviděla. Oni mi přinesli spoustu dárečků pro miminko, takže za to jim moc děkuju. Bylo to takový moc příjemný dopoledne s nimi strávit, protože se mi po nich už stýská. Ještě bych teda chtěla zavítat na vánoční večírek, ale uvidíme, jestli do té doby teda neporodíme, nebo mě to nachlazení aspoň trošku nepoleví, protože ten kašel je docela vysilující. Já mám strach, aby z toho spíš nebylo něco vážnějšího. Ale jsem bez teploty, takže spíš je to jenom nějaký nachlazení. Tak
tím já se asi pro dnešek s váma rozloučím a doufám, že teda už zdravější se vám ohlásím v příštím týdnu. Mějte se hezky.